Ahoj, váš přátelé, vítám u dalšího pokračování ze hry Transport Fever. Jak se vede našemu řetězci Tesco novému? Celkem vydatně 830 tisíc. Celkem pohodička. Hele, já za začátku hodím nějaký dekoraci, protože tady nás samozřejmě v Brně okolí čekají zajímavé věci. A jsem jenom chtěl vidět, kdyby vás zajímalo samozřejmě, jak se daří našemu řetězci Tesco, tak následně to vidíme. Mě čeká dneska tady ta... se mi to trošku to nedá, musíme to počkat, já jsem to dneska nenačet, nebo respektive začínám nahrávat hned při načtení hry, což je velká chyba, je tady to byla, musí si to chvíli nechat rozhejbat. Ale každopádně pointa je taková, že dneska určitě tady ta věc, tady bude bezpečně dneska příjemný rekreační areál plný hrajících, smějících se lidí, venčících pejsky, ty brďo, parčíky, městský život, prostě voda, chápete, a všechno to budeme sledovat potom z vlaku z Olomouce. No pak se vrhneme ještě na nějaký věci, ale tady říkám přírodní areály, koupaliště, všechno to tady chci mít, sprchy, dekorace, a tak dále. Nějaký stromy, trošku to tady takhle zahladit a udělat tady takový areál menší, aby tady Olomoučtí měli být na co pyšní a měli tady svůj rekreační areál. Jen tak mimo děk a takhle přinudě vám taky můžu říct, vám děkuji za podporu veškerou, kterou dáváte na Sport Fever potažmo tomuto kanálu. Úžasno báječní, děkuji a jedeme dále. Z první části videa by to stačilo, já se taky vrhnu na ty vlakové linky a vše, já jsem tady udělal tak ve zkratce, bylo to zase hodinka. Takže, když přijíždíme do Olomouce, tady jsem tak trošku zahustil, tady tu dálnici asi budu potřebovat ještě rozšířit, ale nechám. To kasíno, to jsem tam dal zatím jenom z recese, ale ono se mi tam tak jako sedí, že je docela dobrý. Ale my tady takhle pojedeme ten vlak. Takhle následně tady asi předpokládám bych chtěl udělat nějaký park hezký, ještě nevím. Tady teda obří kasino, ale tady je takový resort. Tady to asi ještě nevšimejte, do kterého se takhle právě vyjíždí, že jo, marina. Tenisový kurty, jo, hotely, volejbal, pláže a tak dále. No ale samozřejmě tady je něco pro místní, když pojedu takhle ještě kolem, objedu resort, tak tady bude veřejné parkoviště. Samozřejmě pro lidi, co budou chtít na pláž. A z pláže to všechno takhle budeme moc sledovat, jak nám tady projíždí vlaky na Olomouc. Jo, ale jdeme se podívat taky na ty tratě, já si pak tady s tím budu hrát tak nějak průběžně. Jenom abyste se nelekli, až se sem podíváme. My se přesuneme teda trošku jižně, zase k tomu Brnu. Já totiž mě to nedá, já chci to Brno tady trošku vychytit a podchytit a vyskylit. Jak se ještě teda můžeme podívat na ty procenta, kolik nám to zatím jakoby v Brně koštuje to jídlo, hele 10%. Ještě je furt co zlepšovat, ale tak zase upřímně ono od posledního tahu jsem zase tolik času neuběhlo. Tady trošku furt bojuju s tou rychlostní tratí na tutu, ale asi teda jsme ve finále shodli na tom, že by to celkem se rozšouknu, ne, takže je melen raz, ty vody. Bych to udělal. Aspoň těch 70 by to mohlo
praskat, ale jsem nikdo netobí teda. No, za to by docela šlo. Bych řekl já. To by byla taková ta jakože... To bych prostě musel vést úplně napřímo, no. To znamená takhle. Což jakoby... Jsme se drželi těch 300, že jo, furt. Když tady to bude chtít. Velké přemostění. Už teď ty náklady jsou strašně drahý. No a tady bych pak vedl tu filiálku, jakoby, no, tu filiálku. Tohle to samo, což já to postavil, nebo co tak. No, tohle nechám, nebo tohle je tak, abych věděl. Tady by právě ještě bych samozřejmě až dál tady někde. Nevím teda furt sice kde, ale že bychom se napojili na tu původní, to je moc to. A stali tady zase druhou. No, tak peníze mám, žijeme len raz, viď, o to go. Až tady by se právě oplatilo. Dělat odchylku na to znojmo. No, teď se rád doznojíma, že jo, za nádraží. No, abych tam dal něco opravdu decentního, takže jsem, tady to mě se jeví jako celkem zajímavý nádraží. Že už to má takhle tu silnici s tím mostem, že bychom to hned takhle napojili rovno přes tu řeku. Jinými slovy, udělali bychom to, o, to by asi šlo za mě tohle. Tramvajové, počkej, street type ještě může být jiná. Street type mi přišla stejná. Délka nástupiště to dám 140, to bych se nebál. No. To dám 140, to je v pohodě. Elektrické, vysokorychlostní může být. Všechno furt stejný, to. 620. Fakt, to je docela pěkná náhodou. Znojmo přestup. Jo, to vyšlo. Jo, takhle, já jsem dělal, aha, větší, já jsem už jsem v obraze. Stačí takhle, no. Furt se budeme dál přestup? Furt se přestup. Dobrá, znojmo přestup, hele, pro mě, za mě, proč ne? Teď bych chtěl tady pokračovat, jestli mě to nechá. Ve stejném duchu hezkém. Nechá, ale... No, pilíře bych nechal, to je v pohodě, ten beton. Akorát já potřebuji se dostat Vídeň, tamhle. Takže já potřebuji opravdu spíš takhle. Z druhé strany je to jasný, že se musím dostat. No,
dobrý, by se to... Tak, přichází zlatý hře večera, tady štimulu vídeňský nádraží. Myslím si, že jsem ho dal přesně tak, jak jsem chtěl. 500 000, takže potvrzuji, přijímám. Bůda jsou hodně těch budov. Tady je dobrá ta cesta, já to jak já to taky dobrý nádraží. Ono se to nezdá, já ho zkoušel, on má 6 kolejí. Akorát mi tam trošku zarazilo, že nešli dát vysokorychlostní, ale myslím si, že na Vídeň docela slušivý. A to samozřejmě budu muset propojit cestama klasicky. Ale ještě bych si chtěl pustit vlak na to Znojmo, no to by si to zasloužilo nějaký regio na rychlovku. Počkej, tady ještě teda zkusíme. CZCZCZC. Tady dáme ty long. Škoda, že to furt za kolize. Musíme takhle. A to jsou jiný cesty, jak já potřebuji. To je zase malý. To je široký. Počkej, jak nejsou to ty. To je taky široký. Už by šlo, ale byť je to taky ještě furt široký, ale použiju už ty čeze teda, no. Jo, on je to jednosměrný, aha, tak to řeknu, ne? Čeče. No, jasný. Vyšlo. Tady takhle to spojíme. Tady ještě ne. Ale, to mi nedělej tohle. To by bylo tak krásný. Proč kolize? Proč teď to takhle hezky jde? No tady udělám opak, že jo? Tím, že... Tak. Bombica. Tudy se bude přijíždět, tady udělám ještě nějaký parking. Brutální, tady se to dá takhle pěkně oběct. Ha, já si myslím, že tohle nemá chybu. Tohle nemá chybu. Až když na to kliknu. Jo, ale tu budovu to má dosah jako blázen. Tam se pak dá dát i nějaká městská, tady by se mi jako ještě teda upřímně líbilo. Úplně třeba nějaká fakt 5 mil cesta, kdyby se nám tady jakoby... Tady furt ta kolize s tou železnicí praště. Aspoň takhle, no, třeba pro ty busy jenom. To ještě uvidíme, základ by tam byl, jasně, teď na tu Vídeň, takže tam by musel ještě městskou a tak dále, já si chci zkusit teda tady vyslat z depa, nebo tak respektive, já budu muset vytvořit linku, že jo, klasika, nová linka, že bych teda zkusil Brno a Znojmo a zpět přesně. Tady můžeš klidně na tu dvojku, to mi je jedno, ale tady u toho bych si poprosil. Jo, na tu jedničku, takový ty regionální, když ty spíš by potřebovali na tu osmičku, viď. Se tam střídali s tím z Uherského Hradiště. To bude rozumný. No a to bych poslal nějaký zase takový ten jsem si tam vysnil takový ten, počkej, elektrifikované. No to byly dieselové, tuším. Tohle. Tudle, 120, kolik, 90 lidí kapacita, 90 lidí kapacita. Víc to nedá. A tak to do toho Znojma. A. To
asi si myslím, že asi není o čem. Tak, to bych koupil. Přijel bych to na linku, to byla teda 16, poslední. Aj, na zelené trasu k zastavení. Jaj, problém Houstone. Problém Houstone. Ale jak to, když ta salinka by měla být v klidu, ne? Šepota. Tady 16, zpráva linky. Tady je to v cyklu, tady vlak jezdí, tady mě neoblbneš. Dobrá, zkusíme. Zkusím jakoby si to tím depem, protože to depo je modovaný a já nevím, kdo má výjezdy, nadjezdy, že jo, tak je možné, že třeba se vyjíždí z druhé strany. To je taky otázka, no hlavně, že je hezký. Tak počkej, tak jakoby takhle, když ho vyšlu z Budějic, tak to tuto by musí dát. Počkej, tak já to zkusím udělat takhle teda. Já je prostě vyšel, to je nejlevnější vozidlo. Bych řekl, to je těch 90, tak. A tady to vzal, takže... Takže tam bych řekl, že byl asi problém v tom depu. Zcela a jistě, určitě, a což mě jakoby mrzí, no, protože to jsem jakoby to depo... Tady asi tady s tím hrál. A jak je to možný, člověče? Může by se brali tyhle kole, to je prostě těžký, ono to má... Počkej, já to... Koupit vozidla, no, jenže Brno železniční depo, podívej se, ono to má... A já to koupil jakoby na tomhle a já bych potřeboval asi, jestli to teda chápu, jakoby 1, 2, 3, 4. Brno železniční depo. 1, 2, 3, 4. Tak když bych to koupil z tý a já to koupil jakoby na čtyřce, na tom posledním. A ten nemá kam věc. Tak já to, no to jsem mohl zkusit. Já tuhle tu prodám. Tak. A koupím to teda ve dvojce. Tak koupím nějaký levnější teda. Tak. Přidat. Koupit. Poslat na linku 12. Já se tam i vyznačí, jakoby kudy jede? Ne, to je, já musím z toho depa, kudy, že jakoby jede. No a když tě dám na tu... tak to jde, jasný, takže já musím si dát pozor, proto jsou ty čtyři. OK, tak už se to vyjasnilo, tak ten druhý já pouštět nechci, no to jsou všechno takový. A tak si aspoň ukážeme. Jsem si to vlastně uložil, tak je to dobrý. V rámci experimentu, tak se můžeme vlastně teď projet nezávisle, když je to uložený. A udělat si takovou rozlučku. A vyjedeš? Už jede, ale to bude to sviští. Ukaž, tak. No, tak jo, takže si dám... Bude to Brno je cool. Nejde to rychle? Jede to rychle, co si říká, tak je nepřirozené. Tak. No, to by mohlo stačit. Toráček do Znojma.
No, už někdo čeká dokonce, ty brďo. Znojím mu přestup, nekeci. Točím. Tak jo, vážení přátelé, tak já vám děkuji. A vidíme se u dalšího pokračování. Se krásně užívejte. Ahoj.